že není skvrna jako skvrna. To znamená, že ta naše maska má efekt, největší efekt a máme udělaný, nebo má ten výrobce, ty aktivní látky, má studie na skvrny způsobené nadměrným a dlouhodobým slunečním zářením. To znamená takzvané sluneční lentigo. Jsou to menší skvrny, ohraničené skvrny, většinou jsou na rukách, můžou být i na obličeji, ale to je původ těch skvrn je prostě dlouhodobé sluneční záření. Už třeba teďka od našeho mladšího věku a potom se to prostě nahromadí za ty léta a ve stáří nám ty skvrny začínají prostě vylízat ven. Je to o tom, že ten pigment, že ta pokožka se vlastně brání tomu slunečnímu záření, té radiaci a vlastně se začne shlukovat ten pigment jako obrana. Ta naše maska nepůsobí jako bělení, ale jako právě rozbourávání toho vzniklého pigmentu a zároveň působí i preventivně na zhluk pigmentu. To znamená, zabraňuje v podstatě preventivně vzniku pigmentových skvrn a ty stávající zmenšuje a zesvětluje. Takže jakmile, a máme i vzorky kvůli tomu, týhletý masky, takže kdo z vás by si nebyl úplně tak jistý, tak doporučuji vyzkoušet vzorek. Už ten vzorek ukáže ten efekt a když ten efekt bude mít, tak si zakoupit velký balení a když ne, tak pravděpodobně máte tu skvrnu jiného původu.